Takže já bych chtěl říct si k listopadu 89, protože samozřejmě všechno má své příčiny. I ten listopad měl příčiny jak vnitřní, tak vnější. A pokud šlo o ty jeho výsledky a jak se na ně dívám, no tak si myslím, že samozřejmě jako všechno přináší svá pozitiva a negativa, tak i ten listopad přinesl dějině svoje pozitiva a podle mě více negativ. Podle mě, tak jak jsem profesně zaměřený na systémy jakosti a životní prostředí, by se vývoj měl dít po spirále a měl by zpět k lepšímu, ke kvalitnějšímu stupni vývoje. Když si jmu po ekonomické stránce, vzpomínám si na svou diplomovou práci, kdy například Transporta Chrudim produkovala řadu výrobků, zaměstnávala v přepočtených stavech právě k tomu roku, kdy jsme privatizovali téměř 4 000 zaměstnanců, tak produkovala dolar na podvalníku za 8,60 Kč. Ještě v té době byl dolar efektivní za 16,80 Kč na úseku zahraničního obchodu. Když se dnes podíváme při tom převratu, za co vlastně byly podobné podniky jako Transporta prodávány, tak mě samozřejmě mrzelo, že v té době byl nastolen kurz 40 korun za dolar. To znamená, byla to levná výprodej na kapitálovém trhu při druhé vlně privatizace poměrně vyspělých podniků. Proč říkám poměrně vyspělých? Protože v konkurenci s jinými společnostmi a systémy začal socialismus ekonomicky zaostávat právě na úseku vědecko-technického rozvoje a revoluce. Nám chyběly výpočetní technika. V té době se uvažovalo o vlastně zavedení systému řízení středního článku. To znamená, že už docházelo k dalším integraci jednotlivých podniků na úroveň středního článku a bylo možné nastoupit obrovskou automatizaci. Ta díky Evropě a firmám v Evropě naběhla. To znamená, tvrdý konkurenční boj, který v té době byl, já vzpomínám například na výrobu hydraulických prvků, tak my jsme tady měli zavádět v transportě výrobu hydrauliky vysokotlaké, ale v té době již řada firm na západě fúzovala a oni vyráběli například Mannesmann v Lohru řádově stokrát větší množství, než my jsme měli naprojektováno v transportě. To znamenalo špičkové technologie, obrábění pod vodou, úžasná efektivita využití kovů a podobně. To u nás se nestalo a naopak my jsme silně zaostávali, čili změny byly nutné. Byly změny nutné jak technické, tak i personální. Pokud kritizuji ty změny, které bylo nutné udělat, jak technické, tak i personální, no tak samozřejmě bylo velké nadšení po té revoluci ze svobody, která přišla, protože samozřejmě chybou bylo, že řada lidí se nemohla z různých důvodů dostat na západ a porovnávat a účastnit se celého procesu. Ale když vezmu, jaký charaktery lidí, jaký kvalitní lidé se nakonec chopili moci, tak konkrétně v Chrudimi, když vezmete, kdo a které politické strany se dostali u moci a jak vlastně té svobody využívali, k jakým koncům to vede, tak nakonec si sami posuďte dneska kauzy, které probíhají. Po privatizaci transporty, kde se nám slibovalo, že budeme brát dividendy, kde se nám slibovalo, jak budeme každý rok navyšovat 100 lidí,
tak jsme viděli, jaké byly výsledky. Transporta šla do konkurzu, vývoj výrobkový se zastavil, lidi byli nezaměstnaní. No a kdo měl prospěch z privatizace té společnosti? Dnes jsme mohli sledovat kauzu se správcem konkurzní podstaty Vimrem. Rozprodávaly se pozemky, rozprodávaly se silnice, rozprodával se celý majetek Transporty a kde dneska skončil. My jsme měli přes 2 miliardy obrat a dnes pár lidí z toho má prospěch a zuby nehty se drží u moci místo toho, co by podporovali efektivnost národního hospodářství. Dnes vidíme vlastně, jaká morálka, jaký lidé jsou v justici, jak se získávali tituly a vzdělání. A z toho je mi velice smutno. To znamená, že mnozí lidé dnes už si uvědomují, že i ten listopad nepřinesl jenom pozitivní, ale že přináší i negativní věci. Ty nejvíc negativní věci spatřují v tom, že Česká republika i občané jsou stále více zadlužováni, že roste nezaměstnanost, která je skrytá, ale i mnozí osoby samostatně výdělečně činné začínají mít problémy s prací a obávám se o budoucnost vlastních dětí, pokud by tento vývoj měl takto pokračovat. Mrzí mě, že byla rozdělena Československá republika, protože ty ztráty za rozdělení byly obrovské a schopnost této republiky na všech úsecích života, kultury, politiky se podstatně snížila. Přesto věřím, že i díky Evropské unii se mnohé věci napraví, že systémy jakosti se do našeho života prosadí a že i ti politici, kteří zavinili tento neblahý stav, budou časem nuceni odejít.